Flokies, radost hry i dobrodružství. Ahoj mladí průzkumníci, vítejte ve světě figurek Flokies. Ajaj, podaří se zachránit území Flokies? Naštěstí je nyní v kolekci Flokies 15 úplně nových figurek. A také jedna vzácná exkluzivní figurka. Flokies! Více figurek? Více zábavy. 15 nových figurek Flokies se sběratelským domečkem. Sezbírej je všechny!